potkali se v pondělí a byli velmi nesmělí, nesmělí. A tak oba dělali, dělali, jako by se neznali, neznali. Který sebral odvahu, odvahu, odhodlal se k pozdravu, k pozdravu. A pak v citové panice, panice, prchali oba k mamince, k mamince. Začal nám devátý ročník sympozia Desna 2010. Město Desná je rádo, že se mohlo realizovat tento projekt, jehož výtěžek půjde na dobročinný účel. My jsme to úplně poprvé, ale úplně v té nejlepší pozici. My jsme totiž příjemci výtěžku z aukce, z těch děl a soch. Na co využijete ty získané peníze? No, v letošním roce nám přijdou víc než vhod, protože my jsme letos nedostali dotace z ministerstva na některé naše činnosti, jak jsme byli zvyklí, třeba na letní tábor pro zdravotně oslabené děti, pro seniory, pro nábor dárců krve, takže ty peníze právě půjdou do činností, o kterých jsem teď mluvila. No tak pro mě je to především velký napětí, je to taková hra mezi lidmi a mezi mnou a mezi těmi sochami, protože ta socha má nějakou atmosféru svého ducha, teď lidi přemýšlí, jestli si ji koupí, jak by ji využili a teďka je potřeba vyhecovat, že samozřejmě přemýšlí, by ty peníze mohly využít jiným způsobem a nakonec se rozhodnou, že pro tu dobrou věc, kde to vždycky jde, ten výtěžek pro nějakou užitečnou věc, se rozhodnou, ty peníze do toho dají, že budou mít doma něco krásného, něco, co má v sobě duši a zároveň pomůžou dobré věci. A já jsem ten transformátor mezi nima a tou dobrou věcí, aby to všechno klaplo. Tak je to vždycky samozřejmě jeden z nejvíce očekávaných víkendů pro desňáky a samozřejmě turisty, kteří k nám přijíždějí na tuto akci, protože to je svým významem nejvýznamnější v regionu, která se zaměřuje právě na dřevosochání motorovými pilami a samozřejmě i dlátami a dalšími technikami. To jsou borci, to, co dokážou z toho dřeva udělat, to jsou, u mě to jsou borci. A co si sochaři myslej o hasičích desenskej? Že bez hasičů to nikdy nikde nepůjde. Tak. No a kde ho vyvedem? A sem, pojď dovnuta. Jo. No, můžem ti povedat, že je to pěkně v prdeli. Je nám z toho smutno, hodně. I my hasiči držíme tady se sochařema. Spadla, zafúkal jeden větor, za celý týden tu nezafúká. Mraky jako kráva. Tibor měl takovou debilní otázku, on jiný nemá, já ji pokládám každému sochaři. Jaký má oktanový číslo vliv na ten výrobek samotný? Já nevím, co se do tohle je, super, ne? No, má velký vliv, protože... Že Tibor asi se spletl oktanem, on myslel jinou míru. To máš to samé, jako keď máš třeba 40 slivovicu. 40 slivovice se nedá pít. Tibor je blázen. Ale 53, to už je něco jiné. Hej. A to dostá, tím pádem dostaješ ty grády. Hele, a kluci, myslíte, že to palivo, co si Tibor vozí ze Slovenska, kromě toho, že ho leje do sebe, leje ho i do pily? No já si myslím, že on je všeho schopnej, no tak určitě. Jak to vidíš, Filipe, ty? Že celý týden chlastal nějaký technický benzín, já tomu nerozumím, je to bílý, tak je to voda nebo technický benzín. A tím pádem vlastně robíš rychlejší, efektivnější. To nikdo nedokáže tady to, co jsi dokázal ty. No a ty, Bore, víš, že existuje Natural ještě 98? Ano, existuje. No to je a Natural 98, to je to samé, jako slivovice 53. Každý jsme nastavený jinak. Každý jezdíme na jiný benzín. Jaký má vliv oktanový číslo na kvalitu sochy? O kterém díle mluvíš? No o tvém. No podstatný. Máte na mysli oktany piva nebo benzínový oktany? Benzínový. No jako by mohlo být vliv. Kdo nemá na benzín nepřijede, asi takhle. No dřevosuchání. Dřevo bylo perfektní. Je to asi o kus horší, ačkoliv za to nemůže pořadatel. Proč? Tak asi počítám s tím, že materiál je sponzorským darem. Takže si ho nikdo nemohl vybrat a nesedl mi materiál. Když se si do očí nám dal.
No a teď, aby se divák nezabil, tak řekni něco pozitivního. Působí na mě vliv počasí. Akorát počasí se nevydařilo moc, ne? Prší, zima je a jeden raz zafoukalo a socha spadla. Akorát počasí trošku byste se měli zlepšit. No, ty dva dny propršený jako jsou nepříjemný. Já si myslím v ohledu počasí, že bylo tak průměrný, no. Příště očekáváme od Desenských, že zařídí, že tady bude lepší počasí. Pokud na to starosta nemá, ať nejde kandidovat. No, pojďme se podívat na kulturní program doprovodný letošního sympozia, protože i ten je bohatý. Tak ano, určitě. Já to tím nemám se. Tak dřevosochání samozřejmě není jenom spousta zábavy, kterou si užíváme v celém týdnu, ale je to i tvrdá dřina a bez pořádného zázemí by to nefungovalo. No, chci říct, že jako třeba Tereska, to vlastně ta je nová, že jo, tady, nebo na Záskok, nebo já nevím, jak to mají, a tak je příjemná, veselá, pracovitá, stará se o nás. Čištění 5 euro za kus. A bylo krásně, sice ošklivý počasí, ale na to, že jsem přišel až ve středu, jo, tak si myslím, že jsem toho zvládnul celkem dost. No, já mám nádherný pocit jako každý rok, to je jasný. A prostě jsem nadšený úplně z toho kusu dřeva. Nadšený. Ani nemusí být, kdyby tam bylo něco jiného, cokoliv, prostě nádherný. Co se ti u nás v Desný zdálo? Hrozný sny. To se ani neptej. Vy jste zase měli pokoj spolu, že? Je to takto. Každý své malý nalepené jméno, kde budeme spať. Já spím nahoře, Jožka spí dole. A to dělá celý ten, to je celý ten problém. Tak jako, je to takto. Jožka, je pravda, on má, když se podíváš na jeho záda, on tam má na zádech, má takový kolečko. A to když stlumíš, je to volume, hej? To znamená, když to jdeš, točíš doleva, tak Jožka vlastně nechrápe. Jsme na to přišli, Jožka je prácha, nechrápe. Prvých 6 ročníků, nebo kolko jich bylo, Jožka vždycky zarezával. To bylo tuná motorovka, v noci on. Každopádně to bylo nějakých 150 decibelů. Ano. Říkaj, až teď při sprchovaní jsem zjistil, že Jožka tam má, člověče, takové kulečko. Hej. To se normálně otočíš a odrazu Jožka. Vím, ty vole, co jsi říkal? Vím, otoč se, co mu to otočil a co chceš snídaní? Jak postava drátníka souvisí se sympoziem dřevosochání? Vlastně úplně vůbec nijak. Je to vlastně o tom, že zase chtěli změnu, pro děti si můžou vyrábět svíčky, můžou si u nás vyrábět z drátu věšáky a vlastně já zase kombinuju dřevodrát. Vlastně ze zbytků, co vyhoděj, tak vlastně jim dělám, to je želvá karel, ten teda už nebude, ale mám tam, když se mrknete, tak tam mám dvě věci, které půjdou do dražby. Vy jste taky sochající? Ne, my jsme od dráteníka a tohle jenom zkoušíme tady. Pod vedením mistrů tady, sochařských. No a když se to povede, to vaše dílo, dáte ho do dražby? Já bych si ho chtěla nechat. Tak nevím, uvidíme, jak se to povede. Jaký bylo letos dřevu sochání? Pro mě je spíš jako diváka. Proč? Já nedělám, mám zlomený zápěstí. No a přestože teda máš pohmožděnou roku a nesocháš, práce na soše nestojí. No ne, to jsem tady blbnul jednou rukou. Jenom. Ty tu máš pomocníky. Jo, hodně. Nejlépe všechny. Však to je, někoho zaúkolovat, to je ideální. Když se teda nechají, samozřejmě. Proč tuhle sochu? Nevím. Prostě jsem nevěděl, jsem zvolil podle tohle přívěšku, který prostě jsem našel. Takže jsem to prostě začal dělat podle toho, no. Podívej se, já jsem se prochlastal dokonalosti a on se propracoval dokonalosti. Chci říct, že kdybyste měli teda místo 95, 98, že byste byli ze sochou hotový o den dřív? No minimálně o den a půl.
Já si myslím, že je to spíš o tom, že když je člověk blbej a ty oktany tam chybí, jak prostě člověk jako přitlačí na tu pilu, no. Ta shledanou. Jdeme na mrz čudlík. Já chci říct jenom jednu věc, doufám, že to, co jsem se doslech, tak není pravda. Snad prý sochání je velmi náročná, finančně náročná záležitost, což nám jako jasný. A doufám, že příští rok bude zás, protože co jsem se doslech, tak je možný, že to třeba nedopadne. Byla by to škoda, je ta špičková parta tady a tak dále. Že? Konal se zde již tradiční vernisáž při svíčkách, což je slavnostní událost zakončení sympozia 2010, kdy jsou představovány jednotliví autoři těch soch, které vznikají během celého týdne. Jednak je promítán film, jak postupně ty kmeny se dopracovávaly ke konečné podobě. A při této příležitosti samozřejmě je velice zajímavý i pohled na ty vytvořená díla, které jsou nasvíceny pouze pomocí ohně, čili pomocí loučí a svíček. Potkali se v pondělí a byli velmi nesmělí a tak oba dělali jako by se neznali. Který sebral odvahu, odhodlal se k pozdravu. A pak v citové panice, prchali oba k mamince. Semafor má sárovce, motorky, auta, tramvaje, a všechny cesty dneska vedou.